kdesi v Borovicových horách. Co je to? Kovové ovoce? Tak ty jsi ten, kdo to vzal? Záhadný návštěvník. A co ty jsi za tvora? Já? Já nejsem odsud. Přijela jsi na návštěvu? Neznámá technologie. Celá energie jádra je ve tvém mozku, takže si klíčem k nalezení mé lodi. Dělej, přinuť tu loď vzlétnout. Tak jo. A vy, něco špatně. Použij mozek, hlupáku. Musíš se víc soustředit. Průčo, pomoc. Pozor, dostaňte cíl za každou cenu. Jsem s nima ovládnout zemi. Okamžitě osvoboď průmlu. Medvíci Bunny, záchrana domova. Uvidíte brzy v kinech. Yeah. A to je jeden velký krok pro mě.